soutěž mimo body, protože máme zapůjčené tři hráče. I když si myslím, že domácí nemusíme představovat, tak přeci jen bychom jim tohle privilegium nesebrali. U koše Míra Burda, na Savicích Jirka Burda, jako strojnice Zdeňka Albrechtová, na Bčkách Tomáš Pevka, propůjčen ze Ctiboře, na rozdělovači Marek Burda ze Ctiboře, pravý brout Honza Kunej z Chářovic a levý brout Honza Burda. Chlapi samozřejmě patří k týmům s velice bohatou historií, ovšem my víme, že v letošním roce jsme tento tým vlastně vůbec neviděli, co se týče tedy kategorie mužů. Tím pádem je to vlastně čestná účast na domácí soutěži, kde nepůjde o body, ale půjde o to ukázat, že ve všech chlapech požární sport rozhodně nevymřel. Pojďme držet palce domácímu týmu, i když mimo soutěž, ale určitě předvedou to nejlepší, co umí. Na místa připravte se. Pozor. Na místa připravte se. Pozor. Soutěž a 19.54, škoda, přeškoda, že se nepodařilo postavit plnohodnotný tým, protože tenhle čas by určitě nějaký pěkný body vzal. Každopádně my v naší výsledkové listině budeme uvádět Enko, ovšem.